Dobrý den a vítejte na poptávkovém portálu služeb helpwanted.cz. Děkujeme za váš zájem zadat poptávku služeb a aby to bylo pro vás co nejjednodušší, tak vám nyní ukážu návod, jak zadat poptávku služeb. K zadání poptávky služeb je zapotřebí si vytvořit uživatelský účet. Prosím, vyplňte informace a zaregistrujte se. Systém vám automaticky zašle přihlašovací údaje na vaši e-mailovou adresu. Prosím, vyplňte si je. A jsme ve vašem účtě. Nahoře vlevo možnosti přidat. Máme 3 možnosti. Jednak zde můžeme přidat poptávku služeb, reference o své vlastní osobě, pokud služby nabízíme, a nabídku svých služeb, pokud také služby nabízíme. My zadáme poptávku. Vyplňte všechny informace, jako je název poptávky, veškeré detaily o poptávce, kategorie, do které daná poptávka spadá. Můžete přidat soubor, kde bude detailně popsaná poptávka, cena, kterou jste maximálně ochotní zaplatit, termín dokončení, což je termín, kdy bude vaše poptávka automaticky vymazána z portálu, a lokalita. Lokality jsou seřazeny abecedně podle krajů. Nyní je vaše poptávka připravena k odeslání, administrátor vaši poptávku zkontroluje a následně uveřejní na portálu. Děkuji za vaši pozornost, těším se na vaši poptávku a nashledanou.